To má váhu podle mě. Je to dobrý, no. Má to prostě nějaký kredit. Taky jsi ze začátku myslel, že to je kluk. No, myslel jsem si teď jako děcko. Ale jaká i kluk, když si myslím. Ben měl na sobě dlouhou nálepku Superstar. Už to podle mě sundal. Už se mi to líbí. Takže já tě vítám na kanále Supamobě, tu Horáno a Kylo. Čau. A dnes tu máme reakci na Bena Kristova a Kelina. Prší, prší. Tenhle track se objevil na Benovým albu. Uh-huh. Jak se to album jmenuje? Pro ten kontrast? Myslím. Tento track. Jdem na něj, ne? Ještě nezačneme. Dejte follow na náš Instagram. Ano. Aby vám neutekly novinky tak, našeho života. To jsem chtěl říct. To jsem přesně chtěl tak, přesně říct. K tomu klipu. Tak. Jdeme. Jdem na to. Tomáš Kasal, režie, Tomáš Kasal. Ty vole, tam toho je. Hmm. Tak to vypadá jako... Očekáváme profesionální klip. To bude film normálně. Jedem na to. Co? Tam šňupe. Aha, počkej, to jsem se nedíval. On tam šňupe. Asi jo, já jsem si četl... A to děcko, ne? Jo, já jsem si četl ty titulky, vůbec bych si toho nevšiml. Nechápu, absolutně. Už se mi to líbí. Jedem dál. No jako zajímavý. No. To jsem nečekal, šokovalo. No. Upřímně, mě to šokovalo. Taky jsi ze začátku myslel, že to je kluk? No, myslel jsem si teď jako děcko. Ale jaká i kluk, když si myslím. Jako, promováme se modelce nebo herečce. Omlouváme se modelce nebo tady herečce. Ej, ale fakt jako vypadalo to tak. Upřímně. Já jako, taky myslím, pak ale... jsem to začal, jo, pak už jsem viděl, aha, ale jako... Jo, to je nějaká modelka, úplně píčo. Čo? Jedem. Ale jako vypadala tak, jako nikdo se nemůže na nás zlobit, jakože prostě to tak fakt vypadalo. Pak už jak ležel na té posteli, tak si říkám, aha, to... My jsme řekli, že to je on, že? Jako na začátku mi došlo. Jedem. Baby, říkám ti to posty. No sleep, několik dní. Prospím, se bude ti líp. Je to hrozný, když se dozví, že se to bortí, já vím. Už ani nevím, kdy jsem naposledy viděl, jak se směješ. Oči utopený v telefonu, nepochopila si, co se děje. Přejde, ono to přejde, chvíli to trvá, ale nakonec to přejde. Prší, jen se leje z tvých očí, když odejde pryč. Přejde, ono to přejde, chvíli to trvá, ale nakonec to přejde. Prší, jen se leje z tvých očí, all about. Po tváří, pomalu kape dešť, bere sebou všechno to, co bolí. Já vím, že jsi trochu sek, neboj, za chvíli to bude dobrý. Po tváří, pomalu kape dešť, bere sebou všechno to, co bolí. Já vím, že jsi trochu sek, neboj, za chvíli to bude dobrý. Vidíš se? To má prdě. Jak kdybych se viděl. Je to dobrý, jakože má to nějaký podtext dobrý, zajímavý téma. Naráží to na nějaký moderní jakoby problém, bych řekl. A čekal bys jako od Bena jako takový téma jako ve spojení jako s drogama? Jo, zase jako neměl jsem ho zase nějak jako no, zase ne, jako za nějakého svatouška, který dělá sport, žere jenom ovoce, jak říká. No však jasný, ale jakože on je taková ta jako tady ta hvězdička, že jo, ta...
Jako, ale podle mě už tady tu nálepku sundal. Jakože on... Ale ne, ne, jako neříkám, jako, že to je špatně, ale je to logický, že jo? Že jako největší jako tady bulvární, nebo jakoby, jak se to řekne. V show businessu, prostě. Jako on. No. V rapu. No. V Česko, v českým. Z rapu, no. V českým. No. A tak to bychom mohli říct, jako... Podle mě ne... To jako, nejvíc lidí zná Bena Kristova, jakože... Ale ne, ne skrz bulvár. Jakože bulvár je... To show business, dobře. Jako... Business. No bulvár jasně. Jsem řekl, chápem se. Jsem... čekal bych toho, když on měl takovou... Jako už to není, že by poprvé řekl nějaký drogy, nebo narážel nějaký drogy v tracku, jako to ne. To nešokovalo mě to. Jakože toto mě zase jako nepřijde jako nějaký zvláštní. Chápu, jak to myslíš, ale... Možná je to tím, že neslyšel dost jeho tracku, nebo nevím, ale jakože mně se teda líbí to téma. A i ten track zní dobře, je to dobrý. Tak v začátku jsem si říkal, že to zní jako tak, ale do toho dropu. Jo. To bylo takový, že jsem si říkal, jako, ale potom to droplo a říkám, ty jako na koncertě, je to jako dobrý. Na život to musí být. I klip, jo. I klip hezký, ale jako nejde o to, že by to mělo znít na koncertě dobře, jako já nevím, jako nejsem... Tak taková rádiovka, mi to přijde. Je to dobrý, no. Je to dobrý, ale chtěl jsem říct, že Ben měl na sobě dlouhou nálepku Superstar. Už to podle mě sundal. A to řekl z ještě Ordinace. Dobře, ale jako... Kellyn byl v Lighthouse. Ale tam nebyl jako... Ale jo, jako to je jedno, toto je jedno, prostě to je... To je jedno. Vem si, že v Americe se normálně rapeři vyskytují v takových shows a toto, jako u nás se to už stává taky normálně, nebo mělo by. Prostě, v Americe, no. Ale u nás taky, jakože, já bych protože se docíl, už... Docíl toho rytmus. Já se na to už nechci, jako u nás v Česku, nebo Československu, dívat jako na to, že když jde někdo do televize, nebo do Lighthouse, nebo do Ordinace, že to je jako hrozný bizár. Jakože z rapu. Ale hlavně jako, by Kristoval tam byl jako účinkující. No však jo. Ne, jako po roce. A potom už byl jako po roce, ne? No však, jasně. No ale to už tady se... Proč tady o tom jeden? Já vím, co jsem řekl. Vím, že jsem zpíval, že jich bylo klidně 5 let. A$AP. Ne, to není A$AP. Vilon, no ale... Ale to je podle mě A$AP Nest. Možná. Hmm. Jestli to není někdo jiný. Týden, města, kde jsem měl, jdu vrátit zpět a i kdybych chtěl, řekni teď, miluješ, co dělám, ale smutná si, když přijde víkend. Byla zhodně a ten jen zatemnil tě hlavu teď, tak prosím, nebuď sed, Mám strach, že uvěříš věcem, který si nějaká ludra vymyslí. A mám strach, že se jenom zeptáš, jestli by to byla hudba, nebo jestli ty. Přejde, ono to přejde, chvíli to trvá, ale bez toho to nejde. Prší, prší, jen se leje z tvých očí, když jedu pryč. Přejde, ono to přejde, chvíli to trvá, ale bez toho to nejde. Prší, prší, jen se leje z tvých očí, je. Po tvářích pomalu kape dešť, bere sebou všechno to, co bolí. Já vím, že si trochu se, neboj, za chvíli to bude dobrý. Po tvářích pomalu kape dešť, bere sebou všechno to, co bolí. Já vím, že si trochu se, neboj, za chvíli to bude dobrý. Tak to bylo hustý. Dobrý klip, hodně dobrý track, líbilo se mi to. Naráží to na... Na ty problematiky, které... Toho moderního teďka světa. A nečekal jsem upřímně, jako takhle, Benny, nejsem prostě jeho fanoušek hudby, ale jako to je tím, že prostě jako každý jsme jiný a každý nemůže poslouchat všechno. Jasně. A jako to neberu jako na něho nějak špatně. Toto musím říct, že po tady tom zhlédnutí jako... Překvapilo mě to. Hustý to je, no. Nečekal jsem to, na albu jsem to neposlouchal, upřímně. Ten track s tím rytmusem, na který jsme reagovali, mě třeba zase tak neohromil, ale tohle... Tože toto má hloubku, toto má... Tohle mě fakt ohromilo. Toto má váhu, podle mě. Je to dobrý, no. Má to prostě nějaký kredit, jako... A i tamto, ale říkám, to mě zase tak nebavilo, ale tohle...
tohle se mi jako fakt upřímně líbí. Mělo to hlavu a patu. Je to hustý, že to teďka vlastně do sebe zapadlo. Jasně, protože tam bylo na začátku, že proč. A teďka to vlastně ukázalo na koncu. I mělo to hlavu a patu, no. Jakože... I Kellyn bych řekl, že tam trošku zapad. Jakože, nebo... Ben mě tam bavil víc. Kellyn tam jako ani pomalu nemusel být, no. Tak. Taky bych to tak viděl, no. Že Kellyna by tam úplně nepotřeba. Ale nebo takhle, jako je to v pohodě, je tam dobrý, ale jakože fakt ten Ben mě tady bavil nejvíc jako na tom tracku. Není to tak, že bych řekl, ty vole, Kellyn super a Ben dobrý. Jakože fakt klobouk dolů. Moc se mi to líbilo. Tak jo, myslím, že jsme se vyčerpali. Doufám, že se ti reakce líbila. Dej like na naše video, subscribe na náš channel a měj se dobře. Čau. Čau.